Tak máme po finále. Majo, máš priestor. Veľmi dobré pocity, samozrejme. Myslel som, že toho Koreca spravím určite. Podľa mňa formu nemal. Neviem, podľa čoho rozhodovali tí rozhodcovia. Pretože Dagdale vyhral formou a Korec bol druhý, neviem čím. Tak som Koreca možno ani do finále nedal. Skôr je toho Augusta. Ale takto to rozhodol. Čo k tomu dodať? Možno Vojto doplní. Ja s Majom souhlasím, no. Som bol pátej. Samozrejme som sa videl lepšie, to je jasný. OK, než se vždycky vidí, ale co se týče tej první trojky, tak jsem myslel, že tam ten Korec vůbec nebude, protože byl tlustej, byl takový nesymetrický, nevím, co tam prostě dělal. Vůbec neměl porazit Mariana, to byl nesmysl. Ale jakoby co naděláš, no, tak to prostě je vždycky, to je taková loterie, takže nikdy nevíš. A právě proto jdeme teraz na zvuzení do McDonaldu a ale splní, no, takže a ideme sa na jesť. Ďakujeme, chlapci. Čau. Čaute.